vás u dnešního vlogu, kdy společně jedeme do Polska. My momentálně jedeme zařídit ještě něco a potom už budeme vyrážet, ale mám pocit, že tahle dovolenka je trošičku jiná, protože předtím jsme už měli dost problémů. Momentálně jedeme ve vypůjčeném autě, protože můj kamarádce špatně opravili auto a zapomněl tam na jednu docela dost zásadní věc, ale auto máme, včera jsme měli šílený den, ale dneska už bude jenom relax, tak se to pojďte užít společně. Řešíme výměnu peněz, jelikož chceme mít sebou nějakou hotovost a bylo nám doporučeno jít do banky, ale v naší to nedělají a v další bance nám to neudělají, protože tam nemáme účet, takže teď jdeme zkusit směnárnu a kdyby vás to zajímalo a určitě to bude vidět v rámci videa, tak jeden zlotý je nějakých 5 korun 68 haléřů. Takže až budeme počítat ceny v různých drogériích a podobně, tak to můžete počítat z tohohle. Máme nějaké jídlo, jdeme si udělat oběd a pak už jdeme vyměnit auto a já vám jdu ukázat, co jsme si teď koupili sebou za to. Prostě milujeme tyhle bombu styčky, které vůbec nechutnají jako proteinovky, ale jsou prostě dobrý. Tady to jsou obě prostě v čokoládě, tohle chutná jako Kinder Bueno a mají je v Penny. Když jsme říkali, že občas mají svatý grály a jindy tam prostě nic nemají a tady ta je taky moc dobrá. Pak jsme si koupili pěstošky, protože na ubytování máme kuchyňku a ještě jsme si koupili banány, takže tak. V obědu se budeme dělat těstošky, nebo spíš pestošky, kde si uděláme těstoviny s pestem a cottagem a ještě tady máme pak křehký plátky a tak. Takže můžeme vyrazit. Boty už jsem teda měla zabalený, takže jsem musela přebíhat v těhlech. Vyzvedli jsme ještě ségru na zličině a potom už se naše cesta pomalu, ale jistě začala přesouvat do Polska, kde jsme měli strávit na cestě nějakých 2,5 hodiny, chytli jsme krásný déšť a už jsme byli na zastávce v Mekáči, kde jsem si dala tohle nádherný ledový karamelový latte, který nejdřív jako chutnalo fakt hnusně, ale pak jsem se to zamíchala a bylo to lepší a to kafe mi docela dost najelo, pak jsem měla strašně moc energie a cesta byla celkem fajn. Já jsem si teda spápla tady tu tyčinku a k tomu jsem měla to kafíčko, takže energie na cestu mi rozhodně nechyběla a holky si ze mě pak dělali srandu, že fakt jsem hodně povídala, ale cesta byla fakt hezká a po cestě jsme viděli i ještě, akorát navigace nás místo 2,5 hodin vedla třeba 5, bylo to takový trošku zmatečný, ale zvládli jsme to, dojeli jsme, s kamarádkou jsme se v průběhu vystřídali a bylo to fajn. Teď já a teď to je přesně už to není 200, je to 199 kilometrů do cíle a projela jsem Prahu, jediné, co bylo dost nepříjemné, bylo to, že nám tam jela sanitka, když byly 3 pruhy a já jsem neměla kam uhnout, ale všechno je fajn a jedem. Je tu hodně koní, takže cesta je příjemná. Momentálně už máme nějakých 56 minut do cíle a 49 kilometrů, ale jet touhle cestou je celkem legrační, protože chvíli jedete po dálnici a pak jedete prostě, že tady jsou kozy třeba. Jo, tady jsou kozy. A je to tady takové jako velmi překvapivé, protože nikdy nevíte, co můžete čekat, jestli buď pojedete po hlavní, kde můžete jet pořádně, anebo pojedete, já vám to ukážu. Pojedete skoro lesem do kopců, kolem různých chaloupek a jako cesta je opravdu zajímavá, protože, jak říkám, vlastně nikdy nevíme, co bude další, ale teď už nějaký čas, řekla bych třeba 20 minut, jedeme cestou, která je takhle do kopce, pořád jako stoupáme, ale už máme kousek do cíle a jsem na to hodně zvědavá. Vyjíždíme skoro Harachovem a tím, jak jsme tady v horách, tak tady na nás vyskočila hacienda čert a zjistili jsme, že hacienda je nějaká usedlost, kde jsou právě plantáže a jak jsem byla malá, tak jsem s babičkou koukala na Hříšnou lásku, je to konkrétně tohleto a jsou to takový ty typický telenovely, tak dejte mi vědět, jestli jste koukali taky na něco takového a právě úplně jsem se to vzpomněla a jako vtipný, velmi vtipný, protože Hříšná láska, bylo to strašně dramatický, klasická telenovela, 238 dílů, takže Diego a Pamela byli hlavní představitelé, takže telenovely,
který jsem koukala, když jsem byla malinká, vždycky zůstanou už v mém srdci. Poland! Už tady máme polské věcičky. Má jiný font. Momentálně už jsme tady v Polsku a pěsky. Nevím. Zpomal? Asi. Ale vidím, že jak jsme přijeli hranice s Polskem, tak mně přijde všechno takový jako vtipný a já nevím, jestli je to tím, že jsem si dala kafe, ve kterém bylo hodně cukru. Já nejsem zvyklá moc pít kafe, spíš radši piju mlíko s kafem, ale už mi přijde všechno mnohem vtipnější. Jsme 32 km od naší cílové destinace a mám pocit, že se to začínám užívat. Za chviličku půjdeme do Lidlu, teď jsme si tady zkoušeli říct pár vtipných polských slovíček a přijde nám, že je to spíš taková slovenština s češtinou. Takže nahraju vám pak něco, ale naše dovolená oficiálně začíná. Takže teď jsme v Polsku, doufám, že se to tady užíváte. Tady je vlk. To je vlk jasný. Vlk. Jsme v Polsku a jdeme do prvního tady obchodu a to je Lidl, tady za mnou. Lidl nabízí skoro stejný sortiment, jako je to v Čechách, ale spíše se vám to natočila, abyste se mohli i podívat, jaké jsou tady ceny, protože mi to přijde opravdu velmi podobné a nevnímám tady žádný velký cenový rozdíl. Líbily se mi, že mají, nebo mně to aspoň přijde, větší možnost různých rostlinných alternativ, ale taky jsem zde našla, že mají prostě bonbonky, mají tady prostě sortiment, kdy, nebo spíše i jenom takový místo, kde si můžete nabrat bonbonky a udělat si takovej mix, jaký chcete, je to hezký a rozhodně tam půjdu něco nabrat, než odjedeme domů a to bylo asi nějak tak všechno. Nakoupili jsme si pár věcí na véču a tohle je naše ubytování, konkrétně recepce, kde to je naprosto krásný, bydlíme kousek od koní a tady už vidíte náš výhled z okna a je to tady opravdu moc hezký. Potom nás ale uvítal déšť, přesunuli jsme se do sauny a dneska se chystáme do bazénu, takže pokud chcete o tom vědět víc, rozhodně se koukněte na druhý díl. Když jsme ale vyšli poté z bazénu a z té sauny, tak byla naprosto nádherná duha a takhle krásně vypadala obloha. A to bylo fakt moc krásný. Jediný problém, který nás trošičku zbrzdil a byl trošičku nepříjemný, který jsme zde museli řešit, bylo to, že nám na místě stálo auto, ale dnes už přeparkovalo, takže bez problémů jsme mohli zaparkovat naše auto a jít do pokojíčku, ale teď vás provedu naším bytečkem. Momentálně jsme vyšli ze sauny a já jsem naprosto v šoku, tak si o tom pojďme říct něco víc, protože tady je to jako nádherný a můžu vám říct, že tady se cítím i tak jako, že jsem strašně velká jako youtuberka a vloguju si tady můj jako dream life a jsem fakt jako, jsem z toho strašně nadšená a teď jsme vyšli a tamhle je nádherná duha, jakože krásný příjezd. Přijdete z chodby, tak vás vítám v našem malém apartmá, který musím říct, že na pohled je naprosto nádherný a i přesto jsou to pouze dvě místnosti, vypadá strašně jako vzdušně, velce a je to krásný. Tohle jsou dveře a pojďte se mnou do koupelny, kde uvidíte spoustu tutoriálů. Když se podíváte do koupelny, tak jsou tu ručníky, je tady krásný zrcadlo, ale prosím vás, fén tady má hubici, takže můžete si prostě foukat ty vlasy líp. Máme tady sprchu s vanou, která má i nějaký masážní trysky a tohle je jako koupelnička. Máte tady i nějaký jako šampony, Priya značka a jako já mám radost, že tady mídlíčko, no prostě jako klasika, ale
já jsem spokojená, i ta zásuvka, kdybyste si brali něco dalšího, ale to mi neberem, protože já sebou nemám ani šampon, protože má všechno moje kamarádka. Takže to je koupelna, ale pojďte, pojďte dál, mi se tady fakt jako líbí. Pojďme přejít dál, pojďte do ložnice. Teď vám ukážu, já se cítím jako doma, protože krávy mám doslova za humy. Ne, prosím vás, ložnička, lampičky a teď, jak to děje na tom Instagramu, to je jako good morning, good evening. Jako prostě venku, jako příroda, krásná, takže super, ne, jako fakt se mi to líbí a hlavně já miluju tyhle velikánský okno. A je to fakt hezký, že z toho mám radost. A teď se mnou pojďte přejít do kuchyně, protože kuchyně je taky moc fajn. Když se podíváme, tak kuchyň, a máme tady i takovéhle kamínka, můžeme se sednout ven. Tohle je kuchyň, je tady varná plocha, je tu telka, ale jediný problém, než budeme vařit bez sole, protože si můžete udělat black tea, můžete si udělat kafe, cukr, ale sůl není, ale telka, super. Pak tady máte ale další velký okno a terasu a to je tady. Tada! A to je naše bydlení. A je to fakt jako hezký. A když dokoukáte do konce, tak vám řeknu, kolik celý náš výlet stál. Poté jsme si už teda šli udělat véču, my jsme si udělali těstoviny s pestem a ještě jsme si nakoupili právě v tom Lidlu mozzarellu a kotyč, aby jsme v tom měli dost bílkovin a aby nás to zasytilo, takže to byla naše véča. Jsem teď vyšla ven a chci vám jenom říct o té sauně a o tom bazéně. Včera jsme tady byli pouze v sauně, mají tady asi 3 nebo 4 sauny, já nejsem moc saunová, já miluju vodu, ale je to tady strašně hezký, krásný, ty sauny prostě svítě, ale bylo to moc fajn, je tady i taková místnost, kde máte rouru a s tím vám padá led, můžete se ochladit, je tam voda, je to moc hezký a za tu cenu, za kterou tady jsme, je to naprosto neskutečný. Auto už máme tedy zaparkované, dnes už jeden, dva a to znamená, že tenhle vlog už ze dne jedna musím tady ukončit, protože jsem velmi nadšená a těším se na to, že teď už je momentálně pátek a já už tenhle vlog mám dostříhaný, mám ho hotový, teď ho dám uložit a už se ho připravím, protože v pondělí, to je dnes, vám vychází na YouTube a v pátek bych chtěla vydat den 2, pak den 3, den 4 a užíváte, že to doufám tedy se mnou. Pokud byste byli někdy v Polsku, rovně mi to napište a já si jdu užívat dovolenku.